Ahoj všichni, já vás zdravím, vítám vás u třetího dílu historické eventu ze hry Valentino Rossi The Game. Nás dneska čekají další tři vlastně události, které se zapsaly nesmazatelně do kariéry Valentino Rossiho. No a dneska nás čeká Le Mans, no a bude to výzva, která vlastně se zaznamenala tím, že Valentino Rossi bojoval s Jorge Lorenzem a s Doviziozem o vlastně pódium ve velké ceně Francie v Le Mans, kdy teda Casey Stoner držel své první místo a vyhrál, ale tady Valentino Rossi svátil souboj právě s Doviziozem a Lorenzem o druhý a třetí místo. Vlastně událost nebo období na Ducati nebylo pro Rossi vůbec dobrým obdobím. Valentino Rossi podepsal tenkrát, jak vidíte, znovu s Ducati a čekali se od něho velké věci. Italská motorka, jeden z nejlepších italských jezdců historie. No ale bohužel nebyla to taková pohádka. Valentino Rossi se s tou Ducati vůbec nezžil a vlastně potom se zase přesunul zpátky k Yamaze, kde mu to už opět šlo tak jako za starých časů. Ale na té Ducati, ta Ducati nesedne každému. Cal Crutchlow taky byl jeden čas tovární jezde z Ducati a byl rád, že od Ducati odešel vlastně k Checkinellovi, protože Ducati mu opět taky nesedla. Jeden z těch jezdců, kterým sedla Ducati, byl právě Casey Stoner, Andrea Dovizioso, to jsou jezdci, kterým ta Ducati svým takovým velice specifickým jízdníma vlastnostma sedí a že to jenom takhle na okraj. Že Le Mans, velká cena Francie, no a Rossiho souboj o pódium. Naším úkolem bude udržet naší pozici do vypršení časového limitu. Takže jo, jdeme na věc. Máme tady teda Ducatku, Valentino Rossi, sedmá výzva, celkově třetí díl a tady za hry Valentino Rossi. Il 2012 sono state due stagioni molto difficili perché sono passato alla Ducati, però purtroppo non mi sono trovato bene con la moto, quindi non sono riuscito a essere particolarmente competitivo. Quindi in quelle stagioni lì, quando sentivi di avere la possibilità di fare una bella gara, era moltissima la voglia di farlo, ma anche alta la pressione di sbagliare, no? Le Mans era una pista dove storicamente la Ducati era piuttosto veloce e quindi anche nelle prove ero andato abbastanza bene. Partivo nono, però avevo un buon passo. Avevo fatto una bella lotta con Dovizioso, mi sa che c'aveva la Honda, che alla fine mi ha battuto. Era stata una bella soddisfazione, penso anche l'unico podio del 2011 addirittura, e anche perché veniva dopo un momento molto difficile. Quindi un podio, un terzo posto che magari negli anni prima sarebbe stato preso come quasi una delusione o comunque una cosa ok, lì avevamo fatto una festa come se avevamo vinto il mondiale, ecco, quindi me la ricordo positivamente. Tam jsme mohli vidět ještě Bena Spíse, Marka Simonče, který bohužel zahynul, ale Ben Spíse plánuje tak trošku návrat, ještě nevím, jestli to je stále aktuální, ale plánoval návrat k slunečním motorkám, takže uvidíme, jestli se to Benovi Spíseovi podaří. No a tady pozice číslo 1 a 2, ale má to vlastně signalizovat ten souboj mezi Doviziozem a Rossim. Takže pojďme to udržet, vlastně Dovizioza za našimi zády. Měli bychom vlastně... Máme na to 15 sekund se dostat zpátky na první místo, což se teďka, je tady pád, tak to už se nepodaří asi. No, tak tady hnedka plinotajce a já padám. To se asi nepodaří už Dovizioza dojet. Budeme to muset opakovat, no je to tak, to už asi Dovizioza odjel hodně, já jsem to teďka zazděl tím pádem, který jsem teďka vytvořil. No, tady ta výzva teda nebude nic jednoduchýho teda, no je to tak, ještě jednou si to dáme teda. Tady ta výzva nebude vůbec nic jednoduchý, asi budu muset dát pozor na ty pády. Tak jo, jdeme ještě teda jednou, to bylo teda docela jako rychlý. Tak jak se říká, do třetice všeho dobrého, tak teď už snad to dopadne dobře. Já tam budu muset udržet to esíčko, tam jsou těžké brzdy z té vysoké rychlosti, které tam motorka MotoGP dosahuje. Takže teď už to dám, teď se tady budu snažit zamezit předjetí právě od Andrej Dovizioza. A budu to muset vydržet 2 a čtvrt minuty. Teď se budu muset vrátit zpátky. Jo, teď to udržím, a ne, neudržel jsem to. Budu muset jít zpátky před Andreju. Ještě předtím, než mi vyprší ten časový limit. Tak, teď jsem to dal hezky po vnějšku, krásně, teďka to budu muset udržet. Minuta a tři čtvrtě. Opět, mi dají útok.
A ta výzva je teda těžká, tam jak jsme měli v tom druhém díle ty dvě lehké výzvy, tak tady ta výzva je teda jako je fakt těžká, tady ta výzva. Andrea Dovizioso útočí teda. Všude, kde se dá, ale teď mi to tady krásně teďka dál, no jako, bude to teda hodně zajímavý, protože já se budu musel se do nějakých 20 sekund vrátit, zpátky. Se mi teďka daří, takže opět jsem, a já se tady to běží, no je to teda velký souboj. Andrea Dovizioso versus Rossi, na to, že máme teda médium obtížnost, tak je to teda fakt těžké, nedokážu si představit, jak bych to teda jel na hard. Ale ještě necelá minutka. Tady pozor, opět tady ta pasáž. Dá se předpokládat, že Andrea Dovizioso opět vyrazí ze slipstreamu, je to tak? Já tady budu zase kličkovat nějak, ale rozumně kličkovat. Aby tady neupad. Tak, teď se tady to esičko pohlídám už. Hezky to nechám jet, ať to jede. Jo, tak teď jsem to, no, tak teď jsem to trefil krásně, no uznejte sami. Jsem to trefil krásně. Já jsem říkal minule, tak ono je docela těžký se adaptovat, opět ztratit na trať z motorky na motorku. Je to fakt jako výzva, tyhle ty historické eventy. No to už snad dáme. Už teďka jsem byl delší. A to udržím, dobrý. Teď už to klapne, teď už to snad, jo, je to dobrý, je to v pohodě, no. Uf, tohle to byla teda hodně těžká výzva. Hodně těžká výzva a ještě taková zběsilá Ducatka, jako právě byla Ducati v roce 2011, ze kterého byl tady ten, dalo by se říct, už historický moment. No jak se říká, do třetice všeho dobrého a nakonec jsem to teda zvlád, až teda na potřetí. V těch prvních dvou pokusech, jak jste mohli vidět, tam byly ty pády, jak v tom esíčku, tak potom dál, no ale dobrý, zvládl jsem to. No a jdeme teda dál, nás teďka čeká vlastně opět o několik let dozadu, do roku 1997 na apríle, takže opět na 125. A velká cena Nizozemí, právě na Turistrofy v Assenu a rok 1997, zkráceně řečeno vyhrát další závod. Perché ero partito per vincere il mondiale, ecco. Dopo i buoni risultati del 96 ero uno dei favoriti, ecco, però sai, è sempre difficile. Assen era soprattutto quei tempi quando c'era ancora la pista vecchia, la pista più bella, molto affascinante, molto veloce, difficile, era una pista un po' vecchio stile. Partivo dalla pole, avevo avuto un problema col freno davanti, perché di solito Assen è abbastanza fresco, ma quel sabato era un po' più caldo e io ero partito con il copridisco. E il freno in carbonio era andato oltre la sua temperatura giusta e quindi non riuscivo più a frenare bene e a un certo punto mi sono dovuto proprio rallentare da una parte, aggiustare la posizione della leva del freno, perché per aggiustarla dovevo togliere la mano, quindi mi sono tolto, ho perso un po' di tempo e poi però è stata la scelta buona, perché poi ho ricominciato a frenare bene, sono riuscito a recuperare e c'era stato un ultimo giro bellissimo, perché se non sbaglio ero quarto o quinto all'inizio dell'ultimo giro. E però piano piano, uno per uno, sono riuscito ad arrivare primo all'ultima variante e a vincere la gara, che quindi era stata una vittoria speciale. No a to byl rok 1997, Nizozemí, Turistrofy a další vítězství Valentino Rossi. Dámy a pánové, a trať v Turistrofy nechyběla ani jedno v kalendáři mistrovství světa, mám pocit, že tady jezdí od nějakého 49., pokud se nepletu, nebo nějak takhle, takže je to opravdu trať, která zaznamenala spoustu historických závodů, spoustu historických momentů a doufám, že i v budoucnu nabídne další momenty, se kterých se my budeme těšit. No a tady je to další výzva a jak už jsem říkal, tak my budeme muset tady všechny předjet a vyhrát během kola a půl, takže další taková docela složitá výzva a tady velká cena Nizozemí a Turistrofy a vlastně ten layout, ten tvar té tratě z roku 2002, který se tady teďka jezdil, to jsme mohli právě vidět, ještě předtím, než jsem to spustil, tak je to vlastně trať z roku, nebo specifikace z roku 2002. I když je to i přece jenom, že je to historický moment z 1997, tak asi se nepodařilo stvárnit starší specifikaci, nebo ona ta specifikace asi byla stejná, jako v roce 2002, tak v roce 1997. Já už se dostal na první místo.
Takže paráda. Takže tam asi, tam se dá asi předpokládat, že, ale teďka tady pozor na trávu. Tam se dá předpokládat, že ta specifikace byla do té doby stejná. No, tady to je docela jednoduchý, protože na těch 125 toho výkonu tady nemáte tolik a dá se zabrzdit docela na krátkým prostoru. Přece jenom ty MotoGP motorky, tam fakt toho výkonu je dost a musíte už lehce přemýšlet nad tím brzdným bodem, který mi dělá problém vždycky. Odhadnout ten brzdný bod, obzvlášť teda, když to teď takhle nemám teda najetý a jedu nějak, jak ty tratě znám. Já jsem asi nemusel tolik brzdit, teďka přijde to slavný esíčko, kde se konec konců jezdí i motocross, tady se to esíčko zasype a namotá se tady motocrossová dráha, kterou znáte právě z mých motocrossových sérií. Kdo nesledujete, tak se určitě podívejte, protože je to opravdu zajímavá série. Tady je ta změna, kde se jezdil takhle dál, dneska se už zatáčí vlastně dalo by se říct hodně blíž, tak tady to je ta stará právě část, která už dneska neexistuje, která byla smazána pro modernější okruh, který doznamenal tu přestavbu právě v tu dnešní podobu. Úplně nevím, jakým roce to bylo, ale tady tu podobu už dneska neznáme, jak říkám, a takováhle specifikace se jezdila v roce 1997 až 2002, dalo by se říct, takže možná po tom roce 2002 přišla ta přestavba, kdy trať se výrazně zkrátila. Za chvíličku budeme vyjíždět na tu specifikaci, kterou známe už z let dnešních. A to je právě to, tohle je to právě už ten starý úsek, který znáte z dnešního závodění. Tady už právě vyjíždíme na tu část té tratě, která se dneska teda zůstala teda stejná a do dneška se jezdí. A tam možná škoda té části, která už dneska není. To je to taková docela zajímavá část. Ale své soupeře mám stále v patách. Jsem to tady hodně otevřel, jsem tady byl dlouhej. Chtěl jsem se tam trošku víc vyvíjet, ale zatím to teda držím. Statečně a bezpečně se zdá. Je to dobrý. Tady to asi bych mohl dát na poprvý teda, než tu výzvu, než ten event, teda, který následoval předtím v té Francii, v tomhle Mále, jsem tady opět zase byl delší. A teďka tady ten výjezd, krásně. Teďka tady přijde ta pasáž, teda je asi nejrychlejší na okruhu, kde se dá držet celou dobu plný plyn na té 125, až teda po tuhle tu zatáčku. Kde se asi jenom tak lehce přibrzdí, možná ubere. No, já jsem teďka tam musel zabrzdit docela dost. Jo, tak tady to dáme, tohle to dáme. A i když, teď jsem tady dlouhej. Zkusím se teďka tady vrátit. A dobrý, málem jsem to zakřik, ale udržel jsem to, je to v pohodě. Takže to byl moment z roku 1997, který se mi podařilo splnit docela jednoduše. Dalo by se říct, to byla stará trať právě na Turistrophy. V Asenu, TT, je Turistrophy, ještě takový starý název to nese do dneška. A to byla teda ta stará část z roku 2002. A dá se předpokládat, že i v roce 1997 to bylo to samý. A možná po roce 2002 došlo k té velké přestavbě. Úplně nevím, nezjišťoval jsem si to, takže takový menší nedostatek, za to se vám omlouvám, ale bylo to takový docela zajímavý si zajezdit tu starou specifikaci. No a nás bude čekat poslední, třetí výzva právě v tom třetím díle a to se odehraje v Kataru v Losail a my se vrhneme do roku 2015, takže o 5 let dozadu necelých, teda bylo to 29. března, takže ještě to 5 let není, ale je to za chviličku 5 let, takže úplně jako tak starý to nebude. No a my budeme zase opět mít ten samý úkol, tak jako v Turistrophy, v té vlastně výzvě předtím a že budeme muset opět dokončit na prvním místě a předjet všechny naše soupeře, který budou před náma a vyhrát. Di solito la prima gara vuol dire tanto, nel senso non tutto, però ti può dire più o meno come può andare la stagione. Era stato un weekend un po' particolare, soprattutto perché c'erano le Ducati che andavano fortissimo. Quindi ogni turno di prove, sia Dovizioso che Iannone, ma soprattutto Dovizioso entrava dentro e girava forte sotto il record della pista e quindi turno dopo turno eravamo sempre più preoccupati di riuscire a batterli, ecco.
Poi in qualifica non ero andato bene, partivo indietro, partivo tipo ottavo. Partendo da dietro era stato lungo arrivare al gruppetto di primi. Però quando sono arrivato lì ho detto, bello, perché stavo andando forte, però battere le Ducati era difficile, perché in Qatar intanto è una pista molto veloce, molto grande, ma soprattutto l'ultima curva è molto lontana dal traguardo e la Ducati nel rettilineo andava molto forte, quindi dovevo cercare di arrivare davanti all'ultima curva ma cercare di avere un piccolo margine, perché sennò con la scia mi avrebbe battuto. Però ce l'ho fatta, così è stato, ho fatto un ultimo giro bellissimo, ho fatto il record nel T4, quindi sono riuscito a uscire dall'ultima curva con quel pelo che mi ha assicurato la vittoria, e quindi era stato molto bello. Poi tre italiani sul podio, era un grande modo di iniziare la stagione. Rok 2015 a Valentino Rossi vyhrává první závod právě tady sezóny. V roce 2015 tam předjel tovární Ducati ještě v podání Andre Janoneho a Andre Dovizioza, ještě tam byl potom Jorge Lorenzo na Yamaze, takže tenkrát Valentino Rossi vyhrál, tady to pamatuju dost dobře, že tenkrát předjel úplně všechny, kteří byli před ním, a v posledním kole tam docakl tovární Ducati a všechny předjel a vyhrál. Takže jdeme na věc, jdeme na to. Máme tady výzvu, budeme muset teda předjet tady Andreu Dovizioza, a já jsem tady zase delší, budu si muset zase zvyknout na tu MotoGP motorku. Takže jdeme na to, máme na to teda dvě kola, a to snad dáme, to bychom zase měli zase dát. Neměl by to být zase tak těžký, i když, jak říká MotoGP motorka. Je tady útok, ne, já budu dlouhý, ale možná to ještě udržím na trati. A pozor na ten výjezd, ať mi to tady neujede. Mám teda dost času, ale chci se tam dostat co nejrychlejš, pochopitelně. Co se mi teďka daří, jo, dobrý. Trať Kataru, noční osvětlení. Nebo osvětlení v noci, tak, noční osvětlení. Jede se tady v noci, máme tady umělý osvětlení, tak, abych to řekl srozumitelně. Byl to teda první závod, který se jel pod světly umělého osvětlení. Velice taková zajímavá velká cena. A teďka tady, pozor. Takový menší zběsilej výjezd. Pomaličku přidávat, jo, dobrý. Teď se tady budu, lehkej náskok, i když přesto je ty průjezdy nemám úplně tak ideální, představil bych si to trochu víc na vnitřku teda. Úplně ne teďka takhle tolik, ale teďka to nebylo dobrý. Ale zatím to držím, potřebuji teda vyhrát, jak jsem říkal. Teď budu dlouhej, je to tak. Teď mě tady Dovizioso s Janonem předjedou zpátky. A já mám ještě dostatek času na to jim to vrátit, takže v pohodě. Ne, nedaří se mi tady v Kataru trefovat ty apexy těch zatáček. Úplně to není ono. A teď už se mi dotáhl, takže opět budu útočit. Teď tady nás čeká poslední zatáčka. A rovinka, opět jsem delší. Teďka budu muset asi ze slipstreamu, možná na výjezdu to stihnu. Pozor, teďka tady na střetnutí, Andrea Dovizioso zase kouká za sebe. No a ještě teda teďka jedno kolo, to bych měl dát, ale musím si hlídat ty průjezdy. A ty brzdní body, které jsou fakt jako těžký odhadnout. Na té MotoGP motorce, pokud tu trať teda nemáte nějak extra najetou, což já teda nemám, já tady přeskakuju z motorky na motorku, z trati na trať z roku 97 do roku 2015, takže je to fakt těžký se takhle, a budu se opakovat, je to fakt těžký se takhle přizpůsobovat, vlastně. Tak, dobrý. A jestli držet ty vnitřky, krásně vykružovat ty výjezdy, výborně. Tady prudká táčka. Opět lehce na tom výjezdu, ať mi to asi neodjede. Pozor, opět tady menší varování od mojí Yamahy, že tam toho plynu, teďka tady pozor, že tam toho plynu bylo hodně. Ne, já se teďka to snažím tlačit na ty vnitřky, ale někde to tlačím až moc. Teď mi to asi tady vyjde krásně, když ten výjezd tady mohl být trošku víc protaženej, tak teďka tady přijde ta rychlá pasáž. Tady mě předjeli, já jsem to tady krásně dotáhne, tady mi to nevyjde, tady mi to nevychází.
A už je mám zase za sebou. A už se tam zase tlačí, už se tam zase tlačí, já se tady nesmím nechat dát. Dvěj poslední zatáčky. Jsem tady si možná přibrzdil. Přibrzdil trošku víc, no je to úplně dobrý, není to dobrý. Dej pozor na tuhle tu zatáčku. Tady to bude dlouhej teda nakonec, ale měl bych to udržet, to první místo. Ten vjezd byl teda hodně dramatický, já už jsem viděl, jak mi to podklouzne na tom obrubníku, ale tohle to bych měl teda dát, i když ze slipstreamu tady vyjíždí Andrádovic Jozo. Nakonec to teda, no tak teďka to bylo těsně teda. Teďka to bylo těsně z toho slipstreamu, přesně tak, jako v tom momentě, jak jsme viděli v té ukázce. No, ty výjezdy, ty průjezdy, to nebylo tady vůbec dobrý v tom Kataru. To tady v tom Kataru nebylo vůbec dobrý, ale výzvu jsme splnili, což je teda hlavní. No a já se teda budu muset nějak na to jako asi připravit, nebo já nevím, abych to zvládal třeba líp, než třeba tu úvodní teda v tom Le Mans, tam se to dělali na třikrát teda, dokonce až, ale nakonec jsme to teda všechno splnili. No a tohle byl třetí díl z historic eventů ze hry Valentino Rossi The Game. No a se budu těšit na další díl, na čtvrtý díl tady z těch historických eventů a budeme začínat v Mugellu v roce 2006. Díky za pozornost, dámy a pánové, mějte se krásně a naslyšenou příště. Ahoj.